Ahoj holky, já vás tady vítám při dalším vaření. Mám tady vedle sebe Kristýnku. Ahoj holky. Už ji asi pravděpodobně znáte z Instagramu, už jsme se tam několikrát představovali, takže já už ji dál úplně představovat nebudu, ale my jsme si s Kristýnkou pro vás připravili takovou verzi štědrovečerní večeře. A jelikož jsme obě dvě nutriční terapeutky, tak možná je taková v uvozovce odlehčená, ale v uvozovce i možná tradiční. Bude to vlastně bramborový salát a místo kapra použijeme lososa, protože ten k nám připlul a nic jiného jsme nenašli. Ale já třeba konkrétně lososa mám ráda, já si ho třeba na večeři dávám štědrovečerní místo kapra. Jak já taky. Taky mám radši lososa než kapra. Tak Kristý, pověz nám, co k tomu budeme potřebovat. Tak na bramborový salát budeme potřebovat uvařené brambory, uvařenou mrkev, červenou cibuli, nakládané okurky, zelený hrášek, majonézu a bílý jogurt. Tak a toho lososa si uděláme v takové bylinkové krustě. Mám tady sůl a pepř, kukuřičnou strouhanku, citron, lososa, petrželku, můžete použít i jakýkoliv jiný bylinky a olivový olej. Tak se do toho pustíme. Začneme asi teda přípravou lososa. Já tady nejdřív nastrouhám zhruba půl lžičky té limetkové kůry. A ty, Ani? Tak a já si vezmu tady petržalku a nasekám ji najemno, aby jsme si to dali hezky do té krustičky. Tak, Kristýnka kůru hezky nastrouhala, já tam přidám petrželku podle voka. Tak, přihodíme k tomu ještě tak 2-3 lžičce té kukuřiční strouhanky, sůl, pepř. Klidně můžeme maličko tam zmačknout i toho citrónu. Trošku oleje. Losos už je docela sám o sobě takový tučný, takže... Tak, krusta už je připravená, takže si ji lžící napichujeme na toho lososa nahoru. Jsme se tam vytvořili. Tak to teď dáme už asi jenom do trouby, že? Přesně tak, já tak to tam přehodím. Si to přendáme takhle na plech s pečícím papírem a dáme teda pít do trouby. Tak, budeme péct asi na 180 stupňů, cca 10-15 minut. My se teď teda pustíme do přípravy toho bramborového salátu. Máme tady teda ty uvařené brambory, takže já oloupu a přes tohle speciální vykrajovátko, historický, si ho protlačíme ty brambory přes to vykrajovátko, ono se nám to hezky rozdělí, stejně tak jako tu uvařenou mrkev. Tak a já udělám první kráječku, takže já si vezmu na starost okurky a cibuli. Tak, teď jsme si teda všechno nakrájeli a už to jenom smícháme do pohledy. Můžeme míchat. Tak, Kristý, já ti tam všechno takhle naházím. Tak, si to promícháme. Tak, přidám ti trošku hrášku. Přesně. A se zamícháme. No a teď tam přidáme teda majonézu a bílý jogurt. Tady se tak dvě čajové lžičky majonézy. Se ztratí v davu. Ať to přitučníme. A si tam šoupnu kladně všechny. Tak, já bych to teda teď ochutnala. Já si bych tam možná dala ještě sůl a pepř. Já bych se šéfe. Myslím, že takhle to bude super. Ještě to pořádně zamícháme. Je to moc dobrý. Tak, losos už je upečený. Tak si ho vyndáme.
Voní to krásně. No a my už můžeme vlastně servírovat. Tak já myslím, že se nám to docela povedlo, krásně to voní, co říkáš? Voní to báječně a i na ten první pohled mi se ta krosta úplně líbí, takže já se na to moc těším. Jo, každopádně holky s Kristýnkou přejem krásné svátky, užijte si to a vůbec se nestresujte a opravdu to berte jako svátky pohody. Přesně tak. Dobrou chuť. Dobrou chuť.